zase, jo. Ale ne, tak jako za chvilku. Tak mám jít zase tam dozadu? Ne, buď tady, to bude za chvilku. No, tak počkej, tak jako děješ něco nebo co? Ne, já nevím, co se děje. No tak ježiš, tak jako co? Tak co to děje, jako? Mám si tady stoupnout? Takhle tak to bude lepší. Nebo se nám jít nahoru tam zase. Už tady, tady, jestli sedí. Tak mi řekni, ale kam? Ty vole, na židli ne. Což ti je? Co stalo? Nic se nestalo. Tak jo, jak si zimou vzadu ležet zase. Nazdá, jsi tam na čas. Cože seš? Už jsi starý, tak jo. Ej, o mě jsem dál, já jsem chtěl být chytej. Já jsem jako pozval, protože toho na to nemého to budíš. Budíš všichni kvíli čemu? Já za to nevím. Na co tam? Tam byl na hovno. Čau, co je, těžký den? Jo. V jednom kole furt, chceš to takhle? Co? Tak, takhle to bude lepší takhle. Já nevím, tak takhle snad. Takhle? Jo, takhle tady taky vám dáme. Tak, by to mohlo vyhovovat, ne? Takhle je to dobrý. No, kam to bude? Takhle asi rovně ne, jako... Zpátky ne, tam ne, jsem byl. Tak to dáme. Tak mi dej vidět. Dám ti vidět, až to bude takhle jako rovně. No ne, dej mi vidět, až to bude tam. Nebo až to bude tam. Ono se řekne rovně, a ty lidi dávají nejvím bacha. Opravdu. Ale co takhle je, že jo? Jsi na party, co? No, šel bys do trojky i? Scháníte, že by to bylo dobrý. Jo? Je vás málo nějak? To ne, ale jako dělá to třeba bordel. Tak vy děláte bordel, ještě aby jsme byli tři, to by byl hukot. Bylo by to míň, jako, nežvali by tolik. Ale jak se, hele, co to je? Jako lidi zvou, jo? No, lidi ne. Kdo zve jako? Tě můžu říct jako. Jo. Zvířata zvou. Zvířata zvou určitě, to vždycky jako. No tak může ještě zvá. Zvá vůbec nesouvisí se mnou, ale jo, jako souhlasím. Zvířata zvou. Vy když se objevíte, tak jako se ozývá jako křik. Ne, vy když se objevíte, tak my? Ne, ty, jako se já když se objevím. No, když nejdeš do trojky, ty vole, tak jako... Trošku jako zvou, jako no. No, ale i to, že kůň neumí troubit. Mám je líto, že kůň neumí troubit. No. Proč by troubil kůň? No, aby splnil požadavky silničního provozu. Ještě, to by měl. Kůň by měl troubit, podle mě. Kůň by měl troubit. Abyš půjde požadavky. Já jsem 45 let pracoval v závodním podniku armatury. Potom ještě dalších 15 let armatury AS. A něco takového jsem nezažil za celou kariéru. A to jezdili po firmě Ještěrky. Vy máte firmu, vy jste... Já nemám žádnou firmu. Vy jste pracoval ve firmě, kde špeditovali koně? Ne, tam nebyly koně, tam prostě jezdili vody normálně.
Na kladňáky jsi měl armatura. A proč by měl kůň troubit? Mě splňoval požadavky. Ty vole, ty drž hubu taky. Říkal. Vy jste dělal v závodě armatury. No, a to je jedno, co jsem dělal. Jsem nedělal. Chceš mi dát zatím na prostředek aspoň? Já bych si šel lehnout klidně zatím. Zatím, jestli to nevadí. Já jsem si chtěl pohlubit, jo. Ten scenárista slavnej, ten dramatik, ten mladej, ten Peka Kolečko, on mě bude psát román. To mi nepomohlo. Samotný Petr Kolečko. Můžeme dát, když tak to... Střížeš střížbu nebo páku, kdyby si chtěl. Ty děláš obor společenských her. Ne, tak jako hry to bývá, jako, to je pravda, ale... A vízím ti, že jako bychom mohli zasoutěžit, že bys mě vzal, jak se říká, do teplý. Tak nic, tak jsou stopu jsou, no, ale nevím. Aha, ty se dáš na fotku. Ne, určitě se nedám na fotku. Dáš se oblizovat jenom? No, určitě. Můžeš se na mě sednout. Takže já se na mě sednu. Oni si konec konců dělal a nebylo dopadlo to dobře, víc. Rozbil jsi si zadek. Ty máš hrany. Prosím? Ne. Ty máš hrany? No taky, když mě někou pět, taky se naši neblbec jsem chtěl nafukovat, to jsem někou netoval, ale jinak mám hraní, no. Říká ti to něco? Představ si, že to je mikrofon, kterým jistý Antonín Bič ukládá do stabilní otázky. Já bych ti teď dal takovou nápovědu a la Tonda Bič. Dobře mě poslouchej. Představ si, že před tebou sedí 72letý stařec, který se nesmí prát na 90. Ten bič je kretén. Zeptám se jenom vás nebo to. Já se na vás sednu, to rozkročmu, přičapnu a můžu vás uvíznout. Vypnáte po jahodách. No, jestli se mě předtím sedneš, tak ne. Takže předtím, než vás zadezádím, vychutnáte po jahodách. Já chutnám po jahodách, už jo? No, já chutnám po jahodách. Jahody mají v kauchanu. Tady Svoboda, to teďko s paní vezli ze zahrádky. No, oni tam mají blbou křeštu a ono se tak na trakti, že já chutnám teďko po jahodách. Nerozumím vůbec, o čem mluvíš. A prostě vezli si ze zahrádky jahody, to je sama, ty vole, ty samý rigol, že jo, tak si taky vysypali nějaký ty jahody, no ven, čach, no to chutnám po jahodách prostě. A je si plně funkční, i s hranama. Já splnil. Jako jahody jsou úplně funkční. No, tam... Já jsem funkční. Jo, vy tam zpátečko neuráží. Opravdu. Jinak bych si chtěl říct, že mám nedaleko Karibiku toho bratrance. Záleží. Asi myslí bermudský kolo. To je snad, vole, ruský kolo. Co bys mi nechal nastřelit vlasy? Můžu, není problém. Já když už na tobě rozkročku budu, tak tě nastřelit vlasy. Mě to nedělej. Jdej tak na horýho. Ty jdi do prd, už máš rozkročtaný jahody, tady má tady jeden rozkročtaný. Já už tady jel svobody, já na konflam sedu. Já už tady jel svobody, ahoj.
Dobře, pojďme si ujasnit, ty vole, kdo má jahody. Ty máš jahody. No, když je na mě nakydáš, tak jo. Takže já první na tebe nakydám jahody, pak si rozprosím na tebe se... Že jsi prase, jo, ale... Co mám dělat, jako? Počuť se Nelson, jo? Tam, nebo tam. Nebo po případě ještě tam. Někdy taky tam, jo? Ty jsi nějaký pornohrač, který má své rozum. Ty se někam zasouváš. Ale tak spodek, jo. Ty zasouváš jenom spodek. A to ti mám na spodek. Ale se jako spodkem zasouvám. Zasouváš spodkem. Nahoře koukám, ty vole, čumíš, co se děláš. Víš, teda na mě nehrabe zrovna někdo. Vůbec si to neužívám, čoče, vůbec. Jsem já, tyhle všichni vědí, co se děje, já ne? Vždycky už jenom plesk, ty vole, hrc. A co si to vidí? Někdy jo, když jako na to ještě jako nešlápneš, jak máš, ty vole. Takže důležitý je... Víš, jak jsi zkoušel tenkrát obejít, ty vole, tu kamarádku na nožní, víš? Že to tam dáš, ty vole, co? Že to tam foukneš, ty vole, bez slitování, ne? Prd, ty vole, prd, jako. Já se, ty jsi nějaký inseminátor, jako. Co jsi říká? O plodorůku, takovej, jako. Nejsou, ty mě vždycky přemýšlím. Vemeš mi za tu makovici, ty vole, já tě vemu za makovici. Znáš Fílu a Málku? Znám jenom z kazeťáku. Ty děláš tu kazeťáku? Dělám, těsně pod kazeťákem. Jsi taky menší DJ. Jsem DJ, já jsem Pako. Pako? Tančí. No, tančí. Jestli člověk ti zdá, že máš zezadu takovou lisinku od potu. No, je to možný, já tam nevidím. Takže já tě pocu jahodama, pak si... Nekočí jedně, jahodama, do prdele, chytně tě volá, pojď už. Když se na tyhle tvoje praktiky se musíme dostat, ne? Jo, a tě chytnu do ruky. Jo, chytí mě do ruky. A chytí... nějaký pohyby tam jsou? No jasně. Prdneš, ty vole, prdneš zpátky, vole. Doprava prdneš dopředu, dozadu prdneš, ty vole. Ježi, neříkej mu to takhle rychle, nebo budu potřeba i já. Takže já tě potřebuji, abych prděl. Ty potřebuješ, aby se tam dostal, ne? My jsme se posunuli o kruše. Ty jsi posunovátko. No ježi. No. Já radši pojedu s váma, jo? No, to jo, ale buď zadu, jak jsi zvykl. No to já už doma, teda já. Ještě uvidíme dneska, myslím. Já vás teda neuvidím samozřejmě, že jo? Já jsem maximálně poslední v rádiu, ty vole. Máč nevidím. Ty nevidíš. No vidím jenom na rádio do prdele, ne? Ještě vidím nás dozadu, jako je, jako někdy, jako... Když se to vytočí ze závitu, ať se pám, jestli je detký, měl se. Ty vole, tam víc, co se mnou dělalo. Víš? Ty vole. Ne, ty vole, čtyř do čtyřky, vole, ne. Moje tchýně byla ve štělce. Ne, ty vole, pak se vrátila, ne, ty vole, na dvojičku, ne. Na dvojičku, no jasně, ty vole, už přeskočila, ne, ty vole, jen báze, ne. Je dobytek, no já ti říkám, to je normální dobytek, jako to, co předvádí známo ostatní, no ty vole, to přijde úplně jako porno, nebo jako úplně přehnaný, co, jsi ve 40, ty vole, jako, a ne, mrt na dvojičku. Ještě taky tohle zažil takovou věc, to starý souvar říkal svý starý, říkal, Máňo, vybíjí ho, Máňo, vybíjí ho. Jo, a ona mi vůbec nenašla. Asi byla zima. To právě bylo teď s Kozima, když to byla ta historka s tím semečkem. A jim psali o tom regionální tisku. Jde si na zvědět jednou. No, semečka, ale je zvědět. Teď si musím říct, ale pozor, vy tady jako sražený srdeček, to je pred,
mě přejeli má můj tátu. Jo? Ty seš kurva nějaká zlouděla želevička. Ale vlastně teďkon se poprvé vylez z kumíře. Jak se říká, z takovýho pomyslnýho. Aha, pomyslnýho, jasně, tak ten není, bo. Krumíř na pravý noze. Ještě 3 měsíce. Cože? Ještě měl krumíř 3 měsíce na pravý noze. Ještě si vyjel potom jako ve dvarci. Ty jsi kom želvu do prdele nebo co? Ženu? Želvu! Já už nemám ženu, já jsem vdova. Chci se zeptat, jenom když si půjdeme do akce, Richarde, víš, jak daleko mám od tebe vejít, jo? Jo, to vím, 3 metry. Dobře, takže nic. A já si už starou vzadu. Hele, já mám bratrance, jo. On dělá v Německu. Čověče, to je háro, prej, ty vole. On prej jenom, tak vole. A jenom trošku se ještě jako ty vole. No, jo. No. Celý den, ráno jenom trošku sklopí, ty vole. A pak celý den takhle. Vohoda, vole, na zádech, klídek, vole. No. Tak maximálně jednou ještě takhle, jako když jsou doma. To je živový, ty vole. A on to tam podle mě nohama musí ze spodu nějak šoupat. Ty jsi nějaký, vole, hobití taxikář, ty vole. Podle mě, on musí být úplně jako, víš co, že on je jako nějak naprogramovaný, jako automat musí být, to není možný jinak. Tak automat, automat je dneska jde co? No, jde co, ty vole, já ne. Já, ty vole, ví, jako víš co, my co děláme ve Škodovce, vole. Minulý se jako automati nejsme. Já ti dělám, aaaah! Nejistý ručo. No kolik ho už počítat? No hele, uměl jsem do 4, jo. Jo, taky jde o toho, jako, že kdo se mnou je rejt, jako. Jo, ale to pak, jako, pak už do 5, ty vole, to už jsme byli, jako, už. Já umím do 3. A má, jako, mám kamoši, který, jako, věděli, že si, jako, mi počítat do 5, jde pát, nechali mě jenom do 4, několik let. Převodovka! Ty vole, ty si sedáš na převodovku? Zadící páka! Já nechci říct, já budu počítat jenom do 3. Raz, 2, 3. No, 1, 2, 3. Ty chceš jednou ukázat? Balčík? Daraj. Vez. Já nechtěl, vole, zahrát, já myslím, ty seš balčík, vole. Buda vez. Já si se balčí, který mu přijeli mámu a tátu, mám bratrán na tím, který je bermudský kolo. Takže ty jsi sirotek. No že jen sirotek. Přes tebe se jezdí. No doufám, že ne, ale přes mámu přijeli přes tátu taky. A přes tebe se může jezdit nebo ne? No jako nemělo by. To mě dopadá takhle. Ty vole, až uhodnu tebe, tak nečeká, že tady ten pičus, který dává na koně klakson. Kdyby měli koně klakson, tak splnil kurníky, stejně jako já. Ty děláš něco se silnějším provozem, tak čemu řídím? Já ho řídím. Ty ho řídíš. Vlastně. Ministr dopravy? Ne, nebyl. A se budeš mířit. Nechal zavřít. Seš nějaký přejezd? Nejsi, vůbec nejsem přejezd. Já jsem doteďka, než jsem byl pozvaný tuhle vzadu party, jo, tak jsem byl takový krulíčku schovaný vzadu. Mám tě v autě? No já doufám, že jo. Toblerone. Hever! Hever, který umí počítat do 3. Super! Umíš počítat do 3 a jsi v autě? No. Máš zpětný zrcátko, pravý zrcátko, levý zrcátko. Vzadu jedna sedačka, druhá sedačka, třetí sedačka. Ty seš nějaký trojblinkr, vole.
No vlastně svým způsobem, jo, už jsem viděl, že říkali, že máme brat, jako bratránka v západní Německu, jo. Je další debil. Ale ten normálně, ten si má čudlík a vlastně je takový to blinker. Svítí mu to zprava, zleva i ze spoda. No. No jo, mu to svítí pod přeponou. Pod přeponou? Jasně. Ty jsi nějaký těleso, který vypačí z kufru věci, vole, tady se tam nevejdou a čili si vypačí, tím je ten oběd daný. Myslíš, že tohle jako je zlopen nevý, no? Výstražný kruhel, Nino! Těleso, který vytlačí věci. Zajímavý, zajímavá myšlenka. Víš, to je důvodníků. Tak pojď ty. Klasická věta, když nevím kudy kam, když tě pochtiju, skoro dvě. Já to nahlasím na police. Jo, super. Ty jsi jako živá bytost. Jako vypadám jako mrtvola živá, ale jsem živá bytost, je pravda. Hele, já ti to řeknu, jak to je, já jsem tě tady nepřišel balamutit nebo něco. Poslechni, já jsem prostě rád, no. Černou Kauflandu, nebo ještě moje akcie, no. Já musím vystačit 6,5 tisíce má na měsíc, takže si to pěkně šinu. A ty jsi s tíťovkou, jo? A na první křižovatce mě normálně srazil koňský povoz. Na chodník. Takže sanitka. Teď je odvez, viděl jsem prostě tu sádru 3 měsíce na noze. Já jsem si ještě našel recept po nebožce. Maceroval jsem, kostíval, tak jsem si to tam dával. Tak je to naštěstí slušný. A říkám ti popravdě, tak jak to je, tak jak se tu stalo. Pojď se sváli na slovo kostiva. To nevím, co to si to legrační. Ty seš normálně člověk, který musí něco z toho. Seš historická postava. No dám se říct, že svým způsobem, protože jsem zažil ještě armatury závodní podniky. Když jsem člen brigády socialistické práce. Co to je za pičově? Jsi člověk, kterýho srazil kůň? No, no. Neznám člověka, kterýho srazil kůň. Tak teď máš tu čest. Recepty na povědě s tím praním na 90. Představ, že jsem člověk, jak jsem řekl, 82. Člověk, který se nesmí prát na 90. A teď si představ, že mě prostě nazvali do pračky. Prali mě na 90. Jo, teď si představ, před praním jsem byl prostě ještě pořád jurat, že jo? Jak nech 162 cm. Mě vytáhli, jako vždy měl mě všechno. Člověče, já měřil 153. Na mě to vysero, ty se jak kdybych měl prostě rakovinu slínivky. Tak se styděl chodit do Kauflandu. Tak se se zcvrknul. Já nevím, co ti mám ještě říct, takže to, tak jak to bylo popravdě. Ty jsi se zcvrknul. No. Zkus to říct jiným slovem. Tak hrozně to nebylo, já si pantal se nestřetával jako 15 cm. Co se si dobře pamatuju, tak to bylo opravdu rozdíl snad 1,5 m. Jako když dáš prát třeba svetr, rozumíš?
vytáhneš ho z pračky, tak taky nevypadá, jako kdyby ho měl nosit už jenom pantal. Ono si to trošku srazí. To je všechno jako vzbavlný, jo? Ne, kdo mi říkal, no nebožka, si spavlínky vidětku, s tebou se musí zacházet být opatrně. A když je, já jsem normálně dělal 42 let v armaturi, ale demotský pozici. Ale nechci, no, ale a když si to z toho stala akcívka, tak si představ, že mě si razili platky. Že jsem bral prostě normálně. Ty jsi sražený koně. No. Neznám nikoho, kvůli tomu. Jsem já. Jseš ty, tebe srazil kůň. No, a to jsi, ano, ty neznáš, ale já znám, jako Břežďák, kamarád Spůrčák. Tam byl, já byl ještě pořád, jako že v bytě. A on je už do mojí důchodců, víš. A tak jeho taky, jako si jeho srazilo auto. Takže dá se říct, že máme oba dva stejný příběh, že cestka, že mu řekl, že napíšem knížku, která by se mohla jmenovat jako Sražení důchodci. Já se snažím, ale ono to jde, ty vole. Ty jsi nízký důchod! Já teď mám nízký důchod, ale už jsem ti všechno řekl. Já mám ještě nějaké pracovní povinnosti v Praze. Být vámi, raději bych obětoval výsledek této hry. A dostal se z kultury jako domů. Já si myslím, že stejně oni musí třeba v půlnoci vypnout prout a zavřít to tady. A já, je to nevadí. Já musím 11 brát prášek. A zury? Já to nekupuju, to je drahý všechno, já peru s jelenem. Já se ti říkám, musím vystačit 6,5 tisíce mám měsíčně. Víš, neznám kredy, jakýho zrazilku! Poněvadž mám nízký důchod, víš? A co? No to má v podstatě téměř jako 90% důchodců, si troufám. Ty určitě nejsi namyšlený teenager. Ne, nejsem namyšlený teenager, rozhodně ne. Řekl, že jsem takový spíš jako skromný důchodce, který ho srazil kůň. Kdyby ho srazilo auto, byl by v tom rozdíl? Je to je stejný úplně v mém věku. Už jako taky jsou ty zranění jako i po koni. Jako. Kdyby mě třeba srazil. To není ledulce. To není. Takže není. Neříkej mi, že jsi to, co si myslím, ty vole. Cože? No něco, se který nemá peníze. Myslíš, že to zadání bylo takhle těžké, tolik slov? Je to důchodce, vole, zasrazil auto, zasrazil pračka, tyhle kreténa. Ten věc mi ho vado starší, tyhle kreténa. Já si myslím, že něco sráží totiž. Jo. A mlíko se mi srazilo. Nemáš vůbec žádný sebevědomí? Ne, mám tebe vědomí, ale že ty ta srážlivost jako se kolem mě strašně jako vyskytuje. Týká se i mě. Srážlivost, strážky, ty vole, ty důchodce, který si chodí do Kauflandu v dešti! Tak to jako prišel, neměl jsem dešti, ale za to já nemůžu prostě mě. Jsem tam ležel na zemi. No. Sraženej důchodce! Tak zadrvá partička, rychle!